A i se sniperkou a kolegyní vás zdravíme opět z Far Cry 5. Ano, dáme si další video a protože jsem si právě tady koupil vrtulník bojovej, tak se jdeme podívat za jedním velice známým týpkem z Far Cry. Určitě všichni znáte Far Cry 4. A jestli znáte Far Cry 4, tak znáte Hurka, který... Takže tohle to bude můj nový parťák a já se ho teď jdu vyzvednout do silně nepřátelského území, na které vidíme, že tady John Seed už je vyřazený. Teď se budu pohybovat nad územím Jacoba Seeda a jdu si vysvobodit tadyhle Hurka. Beru si tenhle ten vrtulníček, pana Jamesa jsem poslal domů, protože i ten vrtulník lítat neumí. Já si to tady označím. Tak, já si to označím a letíme prostě tam, ono to je 5 kiláků, ale to nevadí, ono určitě cestou něco potkáme. A po případě já to teď malinko střihnu a dám to jenom, když bude nějaká dobrá akce. Tak, já už se blížím pomaličku k tomu onomu místu, kde bychom měli právě se setkat s Hurkem. Jasný, to mě tady varuje. Tak, tady někde by měl být ten dům toho Hurka. Jo, to je tamhle to, 100%. A to mám sice označený jinde, ale je to určitě ono. Jako je tady hrozně pěkná krajina, zase to je trošku jiný, každá ta oblast má trošku jinou krajinu, to se mi prostě tady líbí, že prostě to je rozdílný, tady to je asi jedna z nejhezčích, tady to je z těch třech, je tahle ta se mi líbí nejvíc, taková kopcovitá prostě a je to pěkný, tak všechno americký tady, koukám. Hele. Tamhle to je starý Hurk. Get your narrow ass on over here. You're that crazy fool what been putting toe to Peggy ass, eh? You a registered voter? God, don't matter. I need help of a different sort. Let's get to the point. You see that steaming pile of disappointment over there praying? That's my loin fruit, Hurk Jr. Dumber than a coal bucket. He takes after his mama. Stupid sumbitch went and lost my campaign truck, Nancy. So named after the greatest first lady to ever serve this fine country, of course. If them Obama-loving libtards find out I can't look after my own property, I can kiss this Senate run goodbye. Now, seeing as you're on my land, and I didn't kill you, even though it's well within my rights as a red-blooded American gun owner, I say you owe me. Help numbnuts get my truck back, so I can start focusing on my campaign again. Jeho senátor Kraj mu vylez z koulí. Je blbější než kýbl uhlí, jestli to neříkal dobře. Tak, ale... Dobře, tak ho tady jdem vytáhnout, kde on je. On je tady někde, myslím, zalezlej. Ten kokot. Ne, tady ne. Ty vole, kde je on zalezlej? Jo, on je tady! Já myslím, že je... Aha, je to on! Assuming nobody's gender or nothing. I mean, I don't mean no disrespect. I just call all my homies dude or bro or man, you know, regardless of vagitalia or penile-ness. Whoa, deja voodoo, man. Have we met before? Dang, man, my prayers have been answered. I got a direct line to that sweet little monkey god whose arm hangs in heaven. Zase opice, to ne. An angel working here on earth, the monkey king, that you already know I gotta get my daddy's truck back. I mean, he's real butt sore.
But if we get it back, he'll let me sleep in my bed again. And I gotta tell you, man, it's getting real cold outside. Never mind them wood ticks crawling all up in my junk, threatening me with Lyme disease and whatnot. So come on, man. Help me get my daddy's truck back. Let's make dinner for the old man. Jdeme získat zpátky Hurkovo auto. Hurku, ale počkej, pojď. Ty vole, ne. Počkej, co když poletím za tebou vrtulníkem? Nebo s tebou musím jet autem? Nutně. Aha, no tak s tebou asi musím, tak já vám tady nechám vrtulníka. Už jsem se ho koupil, tím abych ho využíval, no škoda. Jo, ona jede s náma. Tak, tohle je to místo. Tak co? Ještě on tady má ten šílený raketomet. Jo, jasně, dej si pivečko, no to pomůže. Tak co Horku, co budeme dělat? Co budeme konkrétně dělat? Jo, dostaň se ke strážní věži, dobrý, už to vidím. Zapomínám číst. O. Oh. Dobrý, ty si dej toho těžkého jedince. Počkej. Jo, já Hurka ještě nemám, ale já ho pak budu mít jako společníka s tím raketometem. Jo, ten si je tam dává. Jdeme na ně, hoši. Nemají s touhle palebnou sílou, nemají vůbec žádnou šanci. Cokoliv budou dělat, tak my budeme silnější v tyhle sestavě. Tam je nějaký kokos za těžkým kulometem. Horku, nechceš to odpálit tím. Dobrý, to jsme dali úplně profesionálně tohleto. Já se musím vybírat, protože mám v současné době asi 2 kila. Pak jsem nechal 7200. On to tam rozjebal tím raketovětem. Tohle jde rozbit. No by tam si šlo, ale tadyhle ještě jeden otrava. Dobrý, tak už tady není. Počkej Hurku, vydrž, já se tady vyberu, co se dá. Tak co máme konkrétně dělat, kamaráde? Ty vole, určitě poletím s wingsuitem za někým, ty vole. Pojdem po ziplinu, tak jedem, OK. Oh, já jsem tam skočil automaticky, je to možný? Hork? Kolegyně jede taky. Grace Armstrongová, krásný jméno má. Dobře, jedeme dál. Horku, než mi skočíš na hlavu. Jí mohla, aby ti ta raketa nevyletěla z toho dřív, než jí sám. To je správnej blázen. Tak co? Já nevím, co říkáš. Anglicky neumím a titulky tam žádný neběžely jako... Má ty šílený tepláky americký. Jo, on měl i ve Far Cry 4 měl tepláky. Mrs. Armstrong říkal. Ty tepláky jsou šílený.
You can do this. Oh, my goodness, man. I do not want to get ahead of myself, but I can tell already that we're going to be best friends. Probably end up with tattoos of each other. Oh, man, fate has brought us together. Necháme si na sebe vytetovat jeden druhýho, nebo co to tam bylo. The fate of the monkey king that brought us together. Well, I guess it's the same thing. I mean, he controls all wonderful things. Vole, ty opice tě asi ne, jako ne, nepřestanou, hele, ne? Bavit nikdy, jak tak koukám. Oh, to je Fotřikovo kampaňové auto? No jasný, tak to nebude jako problém. Holku, pust tam raketu, pust po něm raketu, no to je jedno. Mám šetřit munici. A ty vole, těžko hodně, sejmě toho někdo. Kurva, drát. Ty vole, vy tady jste dva ještě a necháte mě doma jeho. A jedině takhle, kurva, tak to musím všechno zařídit, já? Tak ještě tady někdo je? Dobrý, tak já jdu sem. Jedeme všichni. Vypadá to, že jo. Tak, odkaď polezou. Jako ne, že by tady bylo nepohodlno nahoře na ty věži, ale... Určitě to nebude úplně hladce, já si myslím. Ale s tohle palebnou sílou nemají šanci se přiblížit ani. Jo, z nás bude trojka. Tady ta sniperka Armstrongová, Grace Armstrongová a Hurk. Nevím teď, jak se jmenuje příjmením. A ještě jeho matka, ta zase lítá vrtulníkama, takže to uděláme pak normálně let. Bude Nick, já a Hurková matka, to bude docela síla. Že ono to neodpálilo, no to je jedno. Hala, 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 ne, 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 ne. Padáš? Jo, jo. Měl to rychlý. Ale ty to auto rozjebeš. Horku, vážně? Ty vole, teď mě ještě přejedeš? Ty vole, buď rád, že Fotřik je tadyhle otočený zády, protože... You know, I did some thinking while you were gone. This whole Senate run is too much for me to handle on my own. I'm in need of a campaign manager, and you're just the kind of go-getter I need to get my ass in office. First task I got is to take Junior with you wherever you go, so I don't have to hear him praying to that goddamn Monkey King no more. Second task is, Hey, vem si toho mladýho Magora s sebou, nebo se z těch... Nebo se z těch opičích, modlitetku opičů králi zblázním. Jo, dobrý, tak já už tady vlastně... jinak to auto už máme k dispozici, mám pocit, jasně. Můžu se ho kdykoliv...
vlastně vzít, když budu někde, prostě u obchodu s autama, tak tam se ho můžu kdykoliv vzít. Takže to není vůbec špatný a my si bereme Hurka. Protože mám pocit, že už mi přibyl. Jasně. Já ho beru. A portnem se někam jinam, portnu se tadyhle koupíme vrtulník. A budeme, ještě si dáme nějakou vedlejší misi. Tady tom území bych chtěl udělat všechny ty vedlejší mise. A tak, tohle to byla vlastně příběhovka hlavní. Takže já se naportím tadyhle. Vemu si tam vrtulník. A něco uděláme. Tak, já jsem to zase střihnul, teď jsem u obchodu s vrtulníkama. Takže tady ten si dáme jet, OK. Aha, oni jsou tak hloupí, že oni mi tady stojí v ty zóně, takže já jim musím nejdřív dát místo, kde mají být. Tak. Ne, tady buď. Výborně, pokecejte si tam s Hurkem zatím. Protože tam co chcete stát, tam já si dám vrtulník. Tak, tadyhle ten jsem si koupil. Jinak líbí se mi i tenhle ten. Ten je taky dobrý, je taky za 7200 a ve finále si asi koupím i tenhle. Ty jsou všechny za 7,2, no taky ono to je asi jedno úplně. Takže tady si dáme jet, ano. Probíhá přistavání a je tady. Tak já je zase deaktivuju. Hergo, vy jste se do sebe zamoukli nebo co? Tak pojďte, se pojďme na nějakou misi. A víte co, dáme zrovna tohleto stanoviště. Jinak už mám 320 stříbrných prutů. Já jsem si ty pruty, ještě na těch stanovištích, co jsem osvobodil, jak jsem tam našel, mimo kameru. No nic, nebudu to zdržovat. A jdeme si dát normálně a dáme to z toho vrtulníku. Možná to skončí totálním failem, ale... A já myslím, že ne. Teď máme takovou palebnou sílu. Tam určitě pošlou, už se volají posily, jasný. Ježiš, ty mě tady rozjebou, já nevím, to asi nebyl dobrý nápad z toho vrtulníku. Já se musím zase takhle malinko vzdálit. Aha. To trošku z dálky, a proč mi po nich nestřílíte jako? No dobrý, tak je to tam prokropený, já myslím, že mají celkem nahnáno. To tamhle jde odložím a... Hele, tadyhle už jedou posily. Co má hrozně pomalu ten vrtulník. Tak! Z toho auta ani nevystoupili. Na to, aby něco jakože udělali. Jo, ten jeden jo. Dobrý, sedám, je to rozbitý. Říkám, tohle nemůže dopadnout než totálním failem, chcípli jsme úplně všichni. Je dobrý, ono to načetlo úplně mimo to stanoviště. Dobře, tak já to tam jen tak... Jo, bliká to zeleně všechno. Dobrý, jak já to tam jen tak prokropím, aby věděli, že tady jsme. Jsem zrovna jednoho sejmul, dobrý. Hoši. Aha, ty vole, ono mi je to sebralo, ty dva. Ne. Mám je tady. To je dobrý, ale akorát je nevidím tady, že by mi tady svítili. Dobrý, už je vidím. Výborně, pojďte. Týme, máme nový tým. Tady máš zaspuštěno nějakou svoji propagační music. Ale myslím, že jim to nebude vůbec nic platný, protože až tady
Hurk spustí ten svůj raketomet. A já už si spustili, už si přivolali posily, hoši. Kraj, škoda, že mi to ten... Hele. Tak jo. Hele, tak ty tam by to chtělo jako... Tam by to chtělo raketku, hoku. Dobrý, ty tamhle snajpruj. Hele. Ono už je snajpří. Hurku, vystřel tam do prdele tu raketu. Kurva. Ty vole. No ty, on teda počkal, až oni odejdou, to je škoda, když tam byli všichni pohromadě, tak by to bylo lepší, jo. Dobrý, je čas tam lítnout. Vám, že mi tady... Ty vole, neutíkej mi! Ty taky ne. Já myslím, že žádný stanoviště nebude tak velký problém s těma dvouma. Ale Hurku, neslyším žádný výbuchy, ty vole, neslyším. To tady všechno musím řešit, já? Hurku, sejmi ho s tou raketou, dělej. Vystřel. A ty vole, ještě se musíš hodně učit, koukám. Ty vole, Hurku! Vole, já tady chcípnu. Jsem se ještě nestihl vyléčit. Hele, dělej. Ty vole. On je úplně... Jo, už to asi odbouch. Akorát jsem to bohužel neviděl. Dobrý, to sejmula snajperka. No, vypadá to, že... Jo, tadyhle ještě se schovává. To ještě není poslední. Já se je budu vybírat. Je to po dobrý. No, ještě musím Hurka naučit pořádně. Ale myslím, že... Já už jsem s ním hrál, jo. A je to jako někdy to je sranda. Někdy fakt ten raketomet používá hodně a... Nemá to chybu. Já tady jsme osvobodili nějaký rukojmí ještě u toho. Takže já to teď, no, nebudu si tadyhle zrovna pokecat, tadyhle nějaká vedlejší mise. Ježíš, ale než oni do ty vysílačky, no jo, jasný. Můžu ti pomoct, dobrý. A squad tried to defend the garage, but they were too much for us. We got caught and they locked us up. They were gonna decide if we go to John, Jacob, or Faith. If you could sweep the area and free the rest of my squad, I'd be obliged. I just need a bit of time to catch my breath. Někoho rozbalit? Někoho osvobozovat? No tak to rozhodně je. To je práce pro mě. Rozbalit. Najděte a zachraňte zajaté členy odboje. No tak jdeme na to. Jdeme na to, jak to je daleko. Jo takhle. Aha. To bude jenom tady. Já jsem si myslel, jako, že někde pojedem. No ono už stejně, ono bude pomalinku... Ono jede nahoře? By ten objektiv svítil tady nahoře, nebo... To je nějaký klíč? Aha, jasně. Ne? Tady není. Jo, je? Jasně, a ještě máme tamhle jednoho. Je, sorry, já jsem vám tady proskočil okrem, to je v zápalu boje. A
ten bude tady v kontejneru, ale takže tady budu muset zbavit pana medvěda. Dobrý, tady jsi ty pušky jde na dvě rány. Jako další medvěd, kolik tady je? Aha, ten měl peška trošku. Nebo měla. Ona měla trošku peška, protože ji jsem zavřel s Méďou. Takže máme vedlejší misi, tamhle si ještě pokecáme s nějakýma týpkama. A ono bychom ještě nějaký rychlej úkol stihli. Objevila nová postava, to je dobře. Tady s tím si pokecáme taky. Ten nám hodí taky nějakou. Dutch has been talking my ear off about how you've been taking it to the cult. So maybe you can help me. Peg has attacked us at the Silver Lake Trailer Park. We managed to fight him off, but those fuckers are everywhere. Came down here to fetch my ride and raise hell. But they must have taken it. They took the fucking Death Wish. It's got an M60 loaded onto it. We gotta get it back before the cult goes around making Swiss cheese out of everything. Thing guzzles gas the way I do beer. If we're lucky, the Peggies are filling it back up. Check the Golden Valley gas station. It's the closest one. My truck needs an oil change. Smrťák! OK, jdem si... Tak jo, tak to dáme. How are you, man? Hey, dude. Jdu se na to podívat. Smrťák. 570 metrů to je. Já bych tamhle měl vidět někde vrtulník, ale není tady nějaký auto, jakože... Hele. Ty vole, není tady auto s nějakou zbraní? Není. No, máme si dodávku. Hele, tadyhle je vrtulník. To je ten můj vlastně, ono mi to... Akorát mi ho to hodilo sem, tak jsme dobili to stanoviště, jak poletíme vrtulníkem. To bude rychlý. Vole, dali jste mi to někde k nějaký věci, ale to je jedno, hlavně, že to funguje. Jsem tam škrtal, hlavně jsem tam zdrbal celou vrtuli. S tímhle to jsou rychlý přesuny a ještě se s tou možná něco zvládne. Dokonce mi ho je opravili, já myslím, že měl trochu prostřelený sklo. Tak, co tadyhle na ty benzínce? Dostaňte se. Jo, mám to tady vystřílet. Jo, vypadá to, že jo. Je, my jste se lhala. OK. Jasný. Je, to auto nesmí vybouchnout, no. To dává rozum. Dobře, tedy tak tentokrát už to vím. Kde to je? Aha, já už jsem tady. Musím se dávat pozor, po čem střílím. Nesmím střílet do těch... Tak, to je dobrý. Ono to... Dobrý, hahaha, prej sektáři unikají. Já ti dám, že sektáři unikají. Musíme to auto prokropit jen tak lehce a ono pak nevybouchne, ale... Tak. Já se tady někde zaparkuju na chvíli vrtulníček, jo, hoši. Ukáž. Potřebuje to opravit, zatím ne. Tak jedem. Jste tu všichni. Co, vy poletíte vrtulníkem nebo jdete se mnou? Pojďte. Dobrý, tady za kulomet, ty jdeš dozadu. A ty... Ty si ještě myslíš, že jsi malej. Jo, dobrý, on je tam kropí z toho kulometu těžkýho, to je super. Přijeďte, dobrý, přijedem tam. No, myslím, že máme další skvělý auták odemčenej. Tímhle to ani nebyla žádná těžká mise. Ne, jako ono s tím vrtulníkem, prostě to je, takže... Tak jsme tady, ne?
Cože? Vraťte se ke smrňákovi. Aha, já musím... Já musím zůstat jakože... Tak co? Už jsem na místě, nebo ne? Zdá se, že to je nějaký bugnutý, ta hra. Opět, protože... Vyzvedněte jméno... V smrťáku? Tak mi to svítí tady. Ať jako... Ty vole. Ubisofte. Teď mě briefuj, co mám dělat. Dobrý, už to je zelený. Zaveste Merleho. The seeds were a bunch of bullshitters. I started pressing them early. Next thing you know, I get in trouble for being too hard on Eden's gate. Believe that shit? Tak pojďte, jedem. Máme to dalších 700 metrů. Jste tu všichni. Nehůr. I was at it for months. Ready to stick it out. Should have seen the look. Ty vole. Kde je Hurk? No já ho tady nevidím. Jo takhle ne. Jasný, já myslím, že... to je on. To je majitel toho auta. Já ho mám odvíst. Jasně, tak teď to bude asi zábavný. Myslím, že tady budou nějaký... kokoti. Trošku to je rozčouzený ten motor, ale... Ale myslím, že by to mohl zvládnout, ne? Tak jak jsem ho tam prokropil s tím kulometem? Já se ale musím označit cestu, protože já nevím, jestli jdu dobře, ale asi jo. Tadyhle za benzínkou nahoru, no, asi to označím a bude to jednodušší. Že ano, ať se můžeme věnovat pouze. Tam jsem si mohl pokecat s tím, na to už je jedno. Budu to tady zdržovat a to pak zase mimo kameru udělám. Takový ty, že si odemknu ty vedlejší mise a tak. Tak po něm střílejte. Jak řvou? To řvou oni nebo tenhle ten? Ty vole. Jo, když střílím, tak nekoukám na cestu. Kde to řve? Ha, co mám tady dělat? Právo. Probíjte si se k cestu. Je to destruktivní stroj, opravdu, to se musí nechat. Ty vole. Ježiš. Tak do toho střílej. Měl bych... Já do toho mám narážet? Vole. Já se nejsem jistý. Abych je nevyletěl do vzduchu já, no ale tak zkusím to. Ne, teď jsem ho mohl trefit toho kokota. Tamhle ještě jeden. 7. Proč to mám jako zničit tyhle ty věci? Probijte si cestu. Jako mám si probit cestu tím, že narážím do těle těch jebek? Jo, zlikvidujte všechny zbývající nepřátelé, no tak to bude asi lepší, když vystoupím z auta, ne? Dejte mi nějakou zbraň, tak? Tohle třeba. Tak.
Kreténi. Dobrý. To by bylo. Tak ještě nějakej. Tady jsem někoho viděl, neviděl. Třeba trošku ošasů. Oši. Co kámo, ještě někdo tady je? Say hi to Dutch for me next time you see him, will ya? Výborně. Se smrťák splněno. Stali jsme 400 a odemčeno v obchodech, jasný, tak já si tohohle smrťáka můžu kdykoliv zase vyzvednout. Takže super. Jsme si dneska osvobodili. Ty vole, to si děláš prdel. Hurku. Slyš to vážně? Hurku, pojedeš? Hele, když mu dám tamhle... co když mu tam dám? Jasně! Tak jo, přátelé! Pro dnešní video to bude pomalinku všechno. Já se tady ještě s Hurkem takhle pomozím. That's a critter. You just lead the way, boss. I hear you. Jo. Hercules! Mám tady bojovníka jako hrom. Hele. Přátelé, taky pro dnešní video to bude pomalinku všechno. My se s vámi pomalinku s Hurkem i s Grace Armstrongovou budeme loučit. Dejte hlavně like, nezapomeňte na to. A v dalším videu, při sledování dalšího videa se na vás těším. Zatím ahoj.